Představujeme vám sauny od českého výrobce Tao. V Tao se soustředíme na maximální míru individualizace, špičkový design a prémiovou kvalitu viditelnou v každém detailu kabiny. Nejen vzhled kabiny, ale především její funkčnost je pro nás vždy na prvním místě. Do každého prostoru je vyráběna samonosná, nezávislá konstrukce z kvalitních lepených hranolů, a to i v případě adaptace na skosený strop či okno objektu. Konstrukce je odsazená od stěn místnosti, čímž vzniká mezera pro větrání a cirkulaci vzduchu, zabraňující vzniku kondenzátu. Kvalita a bezchybná funkčnost je zaručena výběrem materiálů a technologií. Sauny Tao jsou vybaveny technologií německého výrobce EOS, který má letité zkušenosti a vynikající reputaci mezi světovými odborníky. Rovněž dřevo je pečlivě vybíráno jak pro nosný rám, tak pro obklad a lavice. V obou případech používáme silnější profily než konkurence, zakázkově vyráběné pro firmu Tao. Vnitřní obložení každé kabiny je řešeno na míru tak, aby nevznikaly ošklivé detaily zúžených palubek či nebyly potřeba rohové lišty. Díky prosklení lze dosáhnout propojení s designem okolního prostoru. Pro naše kabiny sami vyrábíme stylové osvětlení a saunové doplňky. Každý podhlavník, teploměr i hodiny byly vyrobeny našimi truhláři, nikoli objednány z velkovýroby. Protože věříme, že jen v kabině vyrobené kvalitně a na míru vašim představám si budete moci skutečně intenzivně odpočinout. S jistotou o její bezchybné funkčnosti a obklopení vůní čerstvého dřeva.